Fotbal Praha, podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Kuba Pospíšil, fotbalista pražského přeboru, ní v dresu Královic, tak děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání, super. Na rovinu. Nemůžu začít ničím jiným než úspěšným vstupem do Jara Královi. Ty se svrátil a hned z toho byly dvě vítězství, první dvou kolech, tak čekal si, že to bude takhle super. Tak určitě to nebude jenom mnou, nebo určitě to není mnou. A jo, tak čekal jsem, bráník, jsem trošičku čekal, že bychom mohli zvítězit. S bráníkem si zápasy jsou už dlouhodobě zajímavý, fotbalový padá dost gólu. a takže tam jsem nám věřil s Viktorkou jsem, jsem, věděl, že to bude mnohem složitější zápas, protože ty Bčka všeobecně jsou mladí kluci, kteří trénou i za, za, týmem, takže jsou fyzicky velmi dobře připravení. Viktorka byla i velmi teda technicky silný tým a hráli fantasticky. A v prvních 15 minut jsem si připadal jak na koloběžce, jako to bylo opravdu, to byl fičák. A taky podle výsledku 3-0 v nějaký 15. minutě jsem si říkal, že jsme jak Sparta na Liverpoolu a myslím si, že jsme si taky připadali. A naštěstí jsme se teda sebrali a dali jsme šťastný gól a, a pak už ten druhý poločestra musím říct, že tam se projevila asi zkušenost a, a trošičku nerozvážnost těch malých chluků. No a tím jsme to urvali. A... Mně se na Královicích teďka strašně líbí, že, že jak jsem se trošku bál zimně a bylo to takový hodně vlažný ten přístup k té pozici v té tabulce, tak se ten tým teďka najednou semknul a Makáno, jako jeden muž a je to, je to na tom řešití S bráníkem to asi bylo, dá se říct, o šest bodů, takový ten typický zápas, tak je to atmosféra před tím zápasem, ale tohle musíme dát. Hele, dlouho, dlouho jsem nejel na zápas jako takhle jako koncentrovaný, většinou, mám, většinou jsem také hodně uvolněný a beru to, že to je jako sport a fotbal, ale, ale i ze své pozice jako staršího hráče a, a, s nějakou pozicí, s kterou jako do toho týmu přicházíš, za, zodpovědností teda a, tak, tak, jsem, tak, jsem, z toho zápasu měl velký respekt, protože nejenom šest zápasů, ale i takový trošku taková jako ukázka pravdy a toho, jak, jde ten, jako, jak na tom ten tým je, jak fyzicky, tak jako hlavně morálně. Jo, to, a morálně je teda hodně silný a za to jsem rád a jsem rád, že že se mohu pomoct, nebo že můžu pomoct Královicímu. Uvidíme, jak to bude v následujících zápasech a týdnech, protože ta dohoda je nějaká s vyžlovkou, takže uvidíme. No. Není to moc v mých rukách teďka, budou se domlovat kluby, tak uvidíme, co nás čeká. No, k tomu se určitě dostaneme, ale mě zajímá ten zápas na tom Žižkovi. Hmm. Prodávat 3-0, co se jako stane, A... jako, že najednou se to úplně otočí? Je to opravdu ten ale, věk, ta zkušenost ale, těch kluků Já jsem tomu nevěřil, jo, úplně Já jsem nevěřil tomu, že, že ten zápas vyhrajeme. Jo. Já jsem teďka četl rozhovor, kde, nebo rozhovor toho pozápasový hodnocení Randy Oleho jako trenéra kde jako psal, že v koutku duše jako věřil, jo. tak já nevěřil ani v koutku duše, jako úplně na rovinu. A, a trošku jsem se modlil, aby to nebyl nějaký jako mega průšvih. Jo. A, pak jsme teda zatáhli, já si myslím, že ty kluci z Žižkovský i jako povolili trošku a nějaký dvě šance neproměnili. A, a my jsme dali jako náhodný gol z jedný, z jedný z, mála akcí, z který jsme se dostali jako k jejich brance. No ale v půli jsme si něco řekli, řekli jsme si, že nemá s jako cenu běhat, protože mm. <laughs> my jsme v 60. minutě byli asi na ručník a že budeme hrát chytřejc a že budeme hrát teda <coughs> ze zatažený obrany a budeme se snažit na ně jako vytvořit tlak jako na naší půlce a jít rychle dopředu a nahoru. A vlastně ve z prvního útoku a dal Karel Kučera krásný gol, výborně zakončený, penalta za mě přísná, a, ale byla. A, a, on teda byl vytvořený pak i tlak na rozhodčího trošičku z obou stran, takže si myslím, že i tohle pomohlo té penaltě. A, no a pak, a, když to bylo a, jako pátý padl, kdy a, to bylo otevřená obrana, tak jako, hele, nerozvážnost, no, ty kluci přestali hrát, jako jo, tam byl hrozně důležitý ten, ten druhý gol hned na začátku té druhé půle, kdy bylo vidět, že najednou byli nervózní, to no, jsem chtěl říct, jestli ty si viděl, ale teď to nebude to jim odskakovat balón a pak, pak odešel vlastně podle mě klíčový hráč, šestka, osmička teda na zádech, ale v pozici šestka jim odešla, která byla teda ten kluk vysoký, byl výborný. Tam byl nějaký souboj s naším hráčem, narazil si koleno, takže šel dolů ten byl, to si myslím, že byl další klíčový moment a přestali si být taky stíno. Vzali jsme jim vítr z plachet a bylo to hrozně vidět. Tím druhým golem, třetím golem jsme úplně jako zazdili a čtvrtý a pátý gol už prostě byl, kdy my jsme byli v laufu jako a oni byli teda jako to byla deka hrozná. Fakt mi bylo potom zápase trošku líto, kdy ty kluci fakt jako měli zápas rozehraný a, a, měli to ve svých rukách. Když se vyhraje, tak jasně, je vždycky radost, pokřik, ale tohle vítězství bylo o to silnější, byly jako, ty emoce všetně obrovské. tohle už na hřišti, jako já jsem do no, váje si držel za hlavu, protože takovýhle v obratu já jsem za svoji kariéru 30 letou jako nezažil moc. A, a bylo to super, jako super, protože dva, dvě koláž z bodů, skoro myslím, že máme 10 pět, nebo kolik, ne 10 čest, hmm. tak co, jako, co víc si přát, jo, jdeme teďka doma potvrdit s Moťasem, by to bylo super. A je tam, je tam derby, ještě stihnu, ještě stihnu určitě derby v úřině no. Podcast Fotbal Praha. Trošku nakusuješ vlastně to, tu dohodu s tou Vyžlovkou. Hmm. V létě si řekl, že na rok odcházíš do Vyžlovky. Tak. Teď jsi objevil a, v zimě zase v Kralovicích. A... tak... Paradoxně jsem se potkával v zimě a v různých klubech a barech s klukama z fotbalu, že jo, samozřejmě. A ptali se, protože já jsem, mám dohodu, já mám dohodu, že trénovat můžu na, v Královicích. protože ty tréninky za jsou podle mě kvalitnější, jich víc a jsou blíž. A, takže jsem standardně a, se připravoval v Kralovicích, i během, podzim, se, zašlo... I během podzimu, trénoval v takže, a Jo, občas, jo, občas jsem řál. takže se zašlo jako tohle to samozřejmě proslýchat o nějakým návratu a tohle. Já jsem samozřejmě se jednalo s Kralovicem a ta myšlenka tam byla. Já jsem řekl, že moje slovo je svatý a že jsem slíbil Vyžlovce rok. A že pokaváť Vyžlovka svolí, tak já s tím nemám problém ale musí to říct Vyžlovka, to znamená Michal Šmíd, který to tam má na starosti, tak byl ode mě informovaný, že je velký zájem ze strany Kralovic a že si mě pustí, tak že budu, ale že určitě ne, přesto, že řekne ne. Což se stalo, dohodli se na Dohodli se na čtyřech zápasech teďka. To je z důvodu toho, že Vyžlovka začíná později. Je to z důvodu toho, že začíná Vyžlovka později. později. I tak nestihnu první zápas vlastně s Říčanama. Zrovna docela dobrý, Derby, jako skoro na ale, jako ale, po prvním zápase zase s nimi hráli v Říčanech, bych jim asi úplně nepomohl, tak jak bych jako chtěl. A, a, myslím si, že si to Vyžlovka trošku vědomuje. i když doma, doma hraje Vyžlovka jako dobře, tam je to lepší, tak jako uvidíme, třeba překvapy. A jako my na Žižkově teďka. Asi. A uh, uvidíme, no. Jako jedná se, je tam, nějaká, je tam nějaká dohoda, tam nějaká pokuta, kdyby mě Královice jako nepustili i přes jako vůli Vyžlovky, protože dneska už není hostování, dneska je to tvrdý. Takže, jako, hele, děj se vůle boží, no. Já teď už to nemám já v pevných, jako ve svých rukou. Teď už je to vyloženě na klubech a na tom, co se stane a nestane, no. Já samozřejmě... Hrát budu tam, kde budu, nejsem hráč, který by jako dělal na schvál, takže já dělám furt fotbal, protože mě to baví a mám to rád. Jaký byl ten půl rok teda na Vyžlovce? Bylo to splněno to je očekávání? <laughs> no, a, to je dobrá otázka. Sportovně se přiznám, že jsem trochu trpěl. Jako a, teďka, ty, doufám, že neurazím jako na Vyžlovce, jo. Já jsem čekal, že ten tým bude trochu silnější a možná to bylo moje nějaký zbožný přání, ale já jsem tam nešel jako kvůli fotbalu, já jsem tam šel, protože tam mám spoustu kamarádů a mám tam spoustu přátel. A dlouhodobě do mě už jako rily, že by chtěli, abych jako hrál s nima, tohle, tak já jsem říkal, že s nima jako dohraju. A slíbil jsem to Petrovi Duškovi, byli tam i jiní hráči, kteří tam teda už nejsou, že už si jako do nějakého fotbalového důchodu, byť jsou teda mladší než já. A jako nebylo to zlý, co mě asi nejvíc překvapilo, takhle nebylo to zlý, zlý to nebylo ani výsledkové, protože Vyžlovka udělala docela z bodů oproti lenský sezóně Co soudíš. Okresní přebor? Ring B. Takže soutěž překvapala to mě, Překvapila mě i úroveň té soutěže, teda se přiznám některých týmů a nejvíc mě překvapila úroveň těch rozhodčích. Jsou jako super, to jako tady musím fakt jako říct, že na první B třídu mladí kluci velmi dobře výzkají, jako velmi dobře, musím pochválit a, a, to jsem k rozhodčím dost kritický výřek. A, a, byl jsem jako překvapený a musím říct že za sebe, že jsem se nikdy ani necítil tak chráněný jako hráč, jako tam, což bylo jako příjemný. Takže do konce jsem, myslím, byl bez žlutý karty za celý půl rok, což se teda neděje vůbec. Jako Až tak by měl... tě chránili, jo? <laughs> Ale asi i si myslím, že jsem věkem se trošičku uklidnil, že už jako nemám zapotřebí některé věci a že mám tak jako to mám na háku, že se mě dotýkají mnohem méně věci než dřív. Dřív jsem, ne, takhle všeobecně nejsem asi moc jako hráč příjemný na hřišti pro soupeře ani pro rozočí jako, pro dřív, dneska už asi je to klidnější. A, ale, ale, jako dobrý, on tam se mnou šel i Eda Formáček, ještě si kopnul na půl roku, <těk> mě jako podpořit na vyžli. Ale Eda Formáček vlastně skončil covidem fot, s fotbalem mm -hmm. a já ho musel hodně před... tam <těk> jsem na něj trošku jako vyvíjel like, tlak jako na kamaráda, <těk> a říká mu, hele, vy jste vlastně všichni z Královic odešli, ta stará garda, a, a nechali mě tam úplně samotného. Z toho pak se vlastně vyklubalo i to trénování. A jako jste se na mě vykadili, když to řeknu, jako a takže mi to dlužíš a bylo by fajn jako spolu dohrát. Tak na, na základě tohohle plus ještě tlaku těch kamarádů společných z té vyžlovky, jako byl Petr Dušek, co s náma v mm -hmm. byl, tak e, jsme ho ukecali no na pár zápasů. Takže na pár zápasů jsi s ním zahrál ještě. Byl, byl no, pak odjel na líbánky s manželkou teďka na měsíc do Ameriky a na Havaj, takže nebyl dlouho, pak se ve fitku zranil, jako, a, a, takže v těch zápasů moc neodehrál, ale, ale zahráli jsme si spolu ještě a uvidíme, jestli to dohrajeme teďka na ře, ještě něco a tím si myslím, že Eda skončí definitivně a splní takový jako přátelský, kamarádský příslip. Podcast Fotbal Praha teď se jsi teda na pár zápasů vrátil. Hmm. Neříkáš si teda zpětně, že to bylo brzký rozhodnutí, jako odejít už v podstatě do toho fotbalového vozovkách důchodu, i když říkáš, že ta soutěž má kvalitu? Takhle, určitě si nemyslím, že to bylo jako nějaký rozhodnutí, který bych litoval, to hmm. určitě ne. Takhle jsem to chtěl, takhle jsem to jako i v hlavě si nastavil a potřeboval jsem z Královice jako zmizet. Už to bylo moc. všeho. Jako. fotbalu, i mimo fotbalu, jako, jako trenér jsem zjistil vlastně, že fotbal je pomalu jako, je určitě menší procentuální část, jako než jako ty věci okolo. Jo, ať jsou to jako, což mě jako nebavilo, teda se přiznám, co jsem byl jako trošku jako zaskočený, že je to až takhle jako, jsou určitý hry, jako, kterým jako prostě. řešit, jako, no. řešit jako hráče, jako přítelkyně docházku a, a, dovolený a prostě chci, nechci, bolí mě, nebolí mě a potom přijde, nepřijde hráč, přestup a přemlouvat nikoho, jako hele, já jsem generace, která tohle jako nikdy nedělala, nezažila a nejsem na to zvyklý. Nedělám to ani v práci a nedělám to ani v soukromém životě a jako vůbec si takhle neumím představit, že bych fungoval, jo. A ty mladí hráči dneska jsou nastaveny prostě jinak. Já neříkám, že blbě, asi ta doba je taková, že jsme jako jinak, ale je to jako složitý. Prostě fakt jako přemlouvat nikoho. Nás další věc je, že v Kralovicích prostě bylo vždycky a bude vždycky jako nedostatek hráčů. Jo. Teďka jako se s tím něco jako dělá. Poprvé jsem zažil teďka, že jsme se nevešli pomalu do kabiny. Mhm. Je to příjemná změna samozřejmě a, a je potřeba prostě, aby byl vytvořený na jednotlivý hráč jako tlak. Teď je otázka, jestli oni ten tlak si jako připouštějí, nebo jim je to jedno jo, těm mladým klukům, jo. to je další věc. A nás to sralo samozřejmě, když jsme jako nehráli, jo. takže a bojovali jsme nad každým tréninku, jo. To, to, to prostě dneska je jiný. Jo. Takže, takže tohle mě jako při tom trénování a při tomhle všem v těch králecích jako začalo strašně jako vadit, jo. takže já jsem potřeboval odejít, tohle, to, a tohle prostě do sebe zaklaplo, no. Prostě přišel jsem pryč ke kamarádům, na půl roku jsem si vyčistil hlavu a teďka najednou jako vo mě obrovský zájem, nemyslím si, že to je jenom jako fotbalově, myslím si, že to je jako i do té kabiny jako Aha. osoba, protože samozřejmě já jsem jako vítězný typ a proto si myslím, že i Královice tenkrát vyhráli přebor, protože těch vítězných typů a těch, co nechtějí prohrát za každou cenu v té kabině bylo 13, jo, takže... A, a prostě ono to je jo, prostě. Když jsi na tréninku, hecuješ to, když jsi prostě na zápase hmm. a prostě chceš ty kluky prostě vy, vyždímat z nich co, co nejlepší. A je to i takovou formou jako srandy občas a tohle nějakých sázek. A to tak, takže, takže, tohle je to, co jsem potřeboval, určitě to nelitu. A když srovnáš ta Královice, když jsi odcházel z jarní sezóny a teď čtyři, když jsi tam jakoby, se vrátil, když jsi tam chodil na tréninky, uh -huh. je to jiný tým? Je Ale to teda byly jiný... to Královice za mě a pak Královice za René Oleho. Jo? Takže Královice za René Oleho, když jsem odcházel, tak dostali impuls a se čtyř zápas, z pěti zápasů čtyři vyhráli. Myslím, že prohráli jenom na Dukle. Jo, teďka jsem přišel do Kralovic, kde je tam zase Kralovice za René Oleho a je ten, je koncept ten, um, je stejný. Jo? René Ole je v dobrým slova smyslu trošku blázen, že jezdí na šest zápasů pomalu za víkend, sleduje soupeře na tréninkách, na zápasech a máme to na ten, na ten, na ten zápas vlastně a na toho soupeře jsme připraveni jako do detailů, co se týče jednotlivých pozic, rozestavení, men, hmm. čísla na zádech. Pomalu, jestli byl včera v kozičce, ty jo, o víkendu, nebo jo, prostě úplně... To můžete říkat i ty, ne, možná, ne? Je to detail, jo, no, ale to se taky jako změnilo teďka, protože už to bolí, jo, jako něco jiného jít, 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 jít řádit v 25, 27, 30 a něco jiného je to v 7, v 8, 30, jo, takže... To se musel taky hm. změnit, už nechodím ani v pátek vlastně na hokej večer, protože když hrajeme dopoledne sobotu, tak to je jako, to jsem udělal dvakrát a už, už jsem vím, že už to udělat nemůžu, ale je to, je to vlastně tam do těch královic, do kterých jsem se vrátil, tak jsem se vrátil do královic, které byly na vítězní vlně a je to cítit, je to hm. dobrý, jo samozřejmě královici, z kterých jsem odcházel a byl jsem z nich nešťastný, tak to bylo tam moje jako působení jako trenér, kdy doma jsme vyhrávali pomalu každý zápas a venku ty kluci prostě neodevzdávali to, co jsem po nich chtěl jako doma. A možná to bylo neskušeností, nebo určitě to bylo neskušeností. Nevěděl jsem moc, jako co s tím, jo, protože jsem měl stejný tým, stejný lidi, a měl jsem jako diametrálně dva jako jiný jako prostě výsledky, jo. takže... A mi vzniklo to, že si snad trenér Ole stál za střídačkou někde a ty si říkal a... jako, že hele, ty se No zbadením. já jsem tohle to řešil už před Vyšehradem, kde jsme dostali snad pět gólů, tenkrát, kdy to, kdy to, mm. kdy to, skončilo. A řešili jsme to s panem Janouškem už asi dvakrát nebo třikrát. Já jsem mu jako říkal, hele, já, já, nemám vůbec problém s tím to pustit, přiveďte nikoho zvenku. Protože jsem i cítil, že trpím jako hráč tím a trpím i jako trenér. A jsem někde mezi a teďka ty kluci, kteří s váma hrajou jako x let, tak vás teďka mají brát jako trenéra. Jako ono to fakt není jednoduchý. A nejsem, nejsem, hráč ani člověk, jako byl Martin Hiský, který t, jako to charisma trenéra má už jenom z principu věci, co dokázal ve své kariéře. Jo? Uh, tohle prostě já za svou kariéru nemám a, a nemyslím si, že nejsem charismatický jako v té kabině, ale nemám, tohle prostě, takhle to prostě bylo, jo. takže rád uh, byl jsem, fakt se mi ulevilo hrozně, když jako přišel Renda, který byl ve Vyšáku, já jsem říkal, tam jsem seděl tenkrát u Klandru, já jsem říkal, vem to prostě, že zanouškým teď za zánouškem a vem to, protože uh, já už nemůžu. Já Jsem fakt jako byl za, hrozně smutný, jako naštvaný, a ve chvíli, kdy to vlastně jsem to pustil, tak jsem snad dal hned dva góly a, a tohle jako to, ze mě to jako spadlo. A byl jsem ale hele, jsem rád za tu zkušenost uh, trénovat, jo, určitě někdy, doufám, mm -hmm. ale ne jako dospěláky. Chtěl bych jako začít od dětí. Mm -hmm. To jsem trénoval už v Mukařově, když jsem, než jsem přišel vlastně do, do Královice, udělali jsme tu sezonu super a to jsem si hrozně užíval teda a byla to pecka. Takže, takže paráda. Ty to, jsi teda netrénoval předtím nic, jako tohle bylo tvoje první zkušenosti. To bylo, bylo, super, no, mě do toho nedodíli. A, a jo, jo, hned jako, hned takhle jsem si to dal z ostra. Měl jsi třeba nějaký konflikt s hráčem, nebo ne. tě fakt respektovali, jakože jako ne, že ne, spoluhráč, ne. prostě bývala by jako lídr náš v podstatě na hřišti. Za tohle musím být taky vděčné, jako kluci byli v tomhle super. vzali to úplně normálně v pohodě. Já jsem se teda snažil, aby ty tréninky měly dobrý, aby to bylo s balonem, aby se nebylo bez míče. A musím říct, že jsem i sám jako koukal na nějaké tréninkové jednotky, a na různé ty a kanály, jsem si i zaplatil jako nějaké ty různé věci. Abych, abych, jako, protože samozřejmě tak, jak jsem trénoval já, jako, tak už se netrénuje a ty systémy jsou jiný a všechno, takže mě to jako zajímalo, mě to bavilo, jo? to určitě to, to nebylo, že bych takhle zase nejezdil jsem na zápasy jako René, René Ole, jako že bych jako jezdil a ve svůj volný čas jako, se chtěl koukat na tři zápasy za víkend a, a to zase jako mám dítě malý, a který jsem rád, že vidím a, a už je hezký, když je hezký počasí, tak můžeme být spolu venku, ale uh, jo no, jako kluci byli v pohodě, v tomhle s tom nebyl problém žádný. Podcast Fotbal Praha když se vrátíme do současnosti, teď si teda hráč Královic, Váč. trénuješ tam, hraješ tam, trénu. vyšlovky ti píšou, volaj. Moc ne, hele, moc ne, já, já teďka se snažím, i já jako osobně, nebejt jako nad jedným zadkem na dvou to znamená, teď jsem jako hráč Královic, takže komuniku s Královicem na Vyžlovce jsem ve skupině samozřejmě Vyžlovského týmu a čtu, vnímám tu konverzaci, tu sleduju to, <laughs> <laughs> sleduju to, a, ale v kontaktu vlastně ve jsem hlavně jako s, s, Michalem Šmídem. A teď to teda necháváš jako na nich, to znamená, když ti přijde Kralovice ti řeknou, hele, domluvili jsme se, seš tady celý jaro. Hele, už jsem slyšel jako od, od trenéra Kralovic, že, že jestli mi je jasný, jako, zůstávám v Královicích na to já jsem řekl, hele, tohle jako není moje rozhodnutí. Jako teďka v tuhle chvíli uh, jsou nějaké podmínky, které se nastavily, které se domluvily. A uh, vím, že Vyžlovka chce, já bych se vrátil zpátky uh, ve směs, takže teďka je to na nich. Jako já jako nechci být alibistický, jo? Jako mě to je ve směs jako takhle. Já samozřejmě hrozně rád, já si osobně myslím, že tam je hrozně těžký rok teďka v té B třídě, jo? protože ty B třídy se mají rušit. A Vyžlovka to samozřejmě chce udržet a tam hrozí, že bude padat pět týmů. A ta soutěž, si, si zkoukali, je jako v o třech bodech. Jo. Můžeš být čtvrté nebo páté a můžeš být čtrnácté. A o, takže rozumíme Vyžlovce, která jako tuhle tu chvíli chce udržet ten rok a pak už to zvládnou vždycky. Jo. Jako, to jsou slova Michala, a pak už to zvládnou vždycky. Ale letos je to fakt klíčový. Hmm. Na druhou stranu, Královice jako nemají jenom jeden zápas, kde se hraje o 6 bodů. Jako jo. Tam, když jsem se koukal, tak je fakt asi sedm týmů, který jsou 17 až 11, myslím. A tam bude prostě důležitý zápas Chabry, aby si tam podržel dole. Bude tam úříně teďka derby, aby si, no, no. Aby, si, aby si, tam hezky namočil. Tam to bude hodně pikantní, si myslím, ten zápas, protože odešel Ondra na z chleba a vlastně předtím odešel Kuba Svoboda. Takže tam si myslím, že o to, nejenom, že to je derby, ale ještě takhle to je, jako bude vyhrocený trošku. dobrým slova smyslu samozřejmě. A pak, je tam, pak jsou tam další týmy, jako tam, tam myslím, že kolovrat, ne, kolovraty jsou v pohodě. A, a to je jedno, vlastně třeboratíce budou důležitý. Jo. Když nám mi neodpovíš, že tak poslouchám, uh. tak mi přijde, že ti to bude líto, když no. nebudeš v Kralovicích u toho a, to ne, a třeba ne. by se jí spadlo. Ale líto ne, takhle. Uh, <laughs> teď jako budu jako, jo, a, a malovat čerta na zeď, doufám, že se nestane ani jedno. Jo. Ale ještě nikdy za 30, vlastně od 6 let hrou nějaký, 32 sezon jsem jako nespat, nikdy, nikde jako nikdy. Jo? A, a neplánuju, ne že by se to mělo stát ani tuhle sezonu. A nejhorší teda, co by se mohlo stát, je, že by spadly Kralovice, kde jsem hrál čtyři zápasy a spadne u ještě Vyžlovka, kde se jako vrátím. Tak to bych jako... Ty to máš takový těžký, že máš dva hráče ve řady, můžou oba spadnout. To bych a... jako, hele, takhle, to bych jako nechtěl určitě... Uh, takhle, určitě bych takhle skončil kariéru. To říkám rovnou. Jo? Mám jako... Mám takový jako furt přemýšlím, jestli jako chci ještě a, mm. hrát, abych byl jako, můj největší jako, strašák je, že se zraním. Jako, jo, protože já si myslím, že jsem jeden z mála fotbalistů, který nemá operovaný kolena, kotníky a neměl nikdy žádný vazy přetrhaný, neměl nic. jako, jo, Takže můj největší strašák je to, co stalo Michalovi Krejčovi že si přetrhá křížák nebo prostě něco a bude ty rok prostě se rehabilitovat a, a, takhle ukončím kariéru. To je jako úplně, ne, prosím. No a když to máme fyzicky, co je pro tebe teda těžší? Nasubovat první B třídě, kde třeba možná ten kádr není tak kvalitně jako v Kralovicích, nebo je, a nebo v Kralovicích, kde to třeba nemusí až tak na tobě stát, že ten tým si je na hlavu, já jsem B třídu strašně podcenil a ne mm. nepřipravil jsem se na ní vůbec. Takže jsem přišel i já jako hráč, který jsem si jako myslel, že to bude samo a samo to nešlo. A bylo pár zápasů, kdybych normálně vzal kopačky a zahodil jako do toho lesa, co tam je. A už bych jako a nejradši bych se jako propad, jako, jo, protože jako jestli někdo jako přísnej na mě, tak jsem to nejvíc já jako sám na sebe. Jako, jo. a prostě podcenil jsem tu soutěž, nehrál jsem dobře, nehrál jsem tak, jak bych chtěl hrát v té soutěži, dal jsem jenom čtyři góly, byť jsem jich spoustu jako připravil, ale fakt jenom čtyři góly s tím jsem nebyl teda vůbec spokojený. A nebyl jsem ani spokojený s tou, jako, s tou, hrou, jako, kterou jsem předváděl. Do toho jsem samozřejmě fyzicky nebyl dobře připravený. Myslel jsem si, že to bude taky, hmm. takže i já i, i jsem se necítil dobře. A což jsem teďka v zimě teda nabral zase zpátky, díky nějaký své přípravě, plus samozřejmě Královicím. A teďka, teďka uvidíme, no samozřejmě takhle. Královicích ti prostě ty kluci nahrajou jako líp a mají jako lepší fotbalovou průpravu, to je jasný. ten, ta, kvalita toho fotbalu je prostě vyšší, proto hrajou vyšší soutěž, ale je samozřejmě je kvalitnější ten soupeř. Je to rychlejší Jasně. a všechno důraznější. Na druhou stranu a, jsou týmy jako Sázava, kde jsou kluci třeba z, uhel, z uhelných skladů, jako proti kterým jsme hráli, v mm. jsme, jsme 3-1, teda to jsem měl radost, šáfu a spol. Ale taky tam nejsou jako špatný týmy, a třeba Jesenice, kde je spousta kluků z Kolovrát a tohle a ty teda vedou, myslím. A jsou jako, to jsou pak, fakt, tam jsou pak odskočený dva, tři týmy, který opravdu tam nepatří. Ale, ale jsou tam i kluci, kteří to umějí, jako i, v těch, i na té vyžlovce, s kterými se dá přihrát a to. Ale prostě je to jiný, no, je to, říkám, to, co jsem říkal na začátku, trošku jsem jako sportovně jako trpěl, určitě ne jako kluk, kde tam má spoustu kamarádů a, a zná tu vesnici, protože rodiče mají barák v babicích u Říčán a jezdil jsem na Vyžlovku se koupat, jako když jsem jezdil k dědovi, jak babičce na chalupu, takže já ten kraj jako znám od malinka. Takže to určitě ne a jsem zase, jsem zase hrozně vděčný za tu podporu těch jako lidí a těch fanoušků tam, který tam jako když se dozvěděli, že tam hrajou fotbal, tak jezdili i z Babici, z Mukařová, vlastně, kde jsem byl, se koukat vlastně a, a cítil jsem, že ta podpora jako je, je, jako super. No. Podcast Fotbal Praha. Já, že jsi říkal, že to je možná už moc, trenér, hráč. Nemáš to teď taky tak těžký, neudělal jsi to vlastně těžký i teď to nejaro, že máš dva si, kluby, které chceš zachránit. Já si svůj život moc ne, ne jako v globálu, ale ne, trenér, hráč bylo moc jako kralovic. Mm. Jako, to nebylo moc jako práce, ale moc Kralovic. Mm. A teďka to, je, teďka to taky není moc, prostě jsem hráč, u kterého je kde, kde teďka se dva kluby prostě tlačí. Já jsem dal své slovo, to jsem dodržel. Mm. Já jsem jako nešel na trůc nikam a neudělal jsem nikomu na schvál, takže uh, teď se musí domluvit kluby, no. Teďka prostě se bude podle mě Vyžlovka bude spoléhat na <hým> nějakou dohodu s Kralovicema. Kralovice zase si myslím, že když uh, splnějí nějaký kondice toho, že mě nepustějí, tak řeknou, Hale, ale my jsme vlastně jako to zaplatili, tak jako co? A teď je otázka samozřejmě, uh, jestli to prostě vyžlovka neprokaučuje třeba na té částce, že jí měla být vyšší, aby se to nestalo. Jo? Tak, tak, aby si nebyl za toho špatný ty nakonec. Ale no ne, tohle, tohle už mimo mě, tohle už bylo jednání, uh, tohle už bylo jednání dvou klubů a Nějaké jednání s Vyžlovkou a se mnou probíhalo, nějaké doporučení ode mě přišlo a dělali si to tak, jak si to udělali, takže... Koukáš se i dál, jestli budeš mít chuť a sílu furt trénovat, furt hrát, jako kolik máš trénovat, dva, tři týdně? Trénovat, trénovat, jo, ale děti a do budoucna, až, až bude mít práce, nebo míň práce, já furt budu firmu, takže kterou teda mám už sedm let se, se společníkem, vlastně s Filipem Zikmundem, s co se známe z fotbalu hmm. z Kralovic, co se známil Eda. A co se týče hraní fotbalu, no tak hraní fotbalu, dokud, já to mám tak, že dokud mě to baví, tak jo. A nebolí. Už to bolí, jako každý zápas to bolí, hlavně po zápase, ale, ale spíš já mám vždycky takový období, jako kdy se na to chci jako vyprdnout, je jako listopad prostě. Říjen listopad, kdy je prostě tma, trénuje se v zimě, jsem nabalený jak pumpa, a prší, bláto, teďka v Karolicích umělka není, jo? takže je to jako tak to je v období, kdy prostě už to nechceš dělat, pak je to, pak je to teda začátek, kdy to bolí, protože jsi po Vánocích nažranej, jo, přežranej. Já teda s váhou moc problémy nemám, ale stejně a seš línej prostě, už v tom věku prostě to nakopnout, seš línej. No teď a... jaro, hezky dvě výhry. Teď a právě mě to zase baví, že jo? <laughs> takže je to dobrý, ale, ale hele, jinak já těch sportů, já nedělám jenom jako, hele, já jsem se v covidu jsem se zbláznil do hokeje, takže jsem si koupil výzbroj, tak hraju už třetí rok v hokej. Každý, a v pátky chodím, když teda nemám fotbal. jen tak nebo nějakou soutěž? Ne, jo, ne, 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 chodím se starýma chlapama, co hrávali hokej hmm. a občas chodíme jako s mladými, co s Karlem Kučerou právě a s, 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 Petrem Malíkem, s hmm. Petrem co to kluci hrajou líp než já teda, ale chodíme v občas, ty to teda hrajou v nějaké amatérský soutěži, jakou tu, ale já teda ne. A do toho mám beach volejbal do toho teda jsem se zamiloval hodně a to chodíme s Radimem Nečasem vlastně ze Slávky, jsme mě k tomu přivět. a to chodíme každý, každý pondělí plus teda mm -hmm. někdy víkend, když máme a to teda opravdu hrajeme jako hodně. A, a, to, no, a myslím si, že nám to i docela jde. A to teda... je takový, že by jako chtěl třeba i zápasy v tom, nebo jako Hele, teď jsem dostal nabídku od jednoho který to zjistil, že to hraju, který to jako umí. Hmm. A říkal mi, že kdyby mi mu vypadl partiák, jestli bych s ním jako šel. Jako nikdy jsem na tím nepřemýšlel, ale pak jsem si říkal, jako proč ne, jako že když to chci dělat nějak, tak bych se klidně měl posouvat. Do toho jsem, si mě tam kluci takový, co chodí, jsou před náma chvilku vyhlídli. A co vlastně je to můj klient, na co jsem mu dodával auto, tak mi říkal, že mě viděl a že kdyby jí bylo málo, jestli by s ním chodil. A to jsem zjistil potom, že to jsou bývalí kluci, taky už starší teda, mm. ale všechno přes 45, myslím. Ano, ale všichni hráli volejbal být, že jo? jako profi. Že máš vyhlíd, když skončí to, s fotbalem. No, tak jako určitě ne, to, ale určitě se nebudu doma válet na zadku, to jako neumím. To mě to nebaví, já, já neumím zoma sedět. Tak. Jsem se koukal na tvůj historie, ty jsi začínal bohemce, jestli se nepletu fotbalově. Ale Úplně ne, jako dítě, Jsem odchovanec z Hájů, mm -hmm. jižního města, tam jsem hrál. Pak Tý jsem šel, pak jsem až žáci přípravka, pak jsme se odstěhovali do Kanady Mm -hmm. Takže jsem měl v Karadě, když mi bylo nějakých 10, 11, 12, 10, 11, 12, myslím, tam jsem se stal vícemistrem Ontária celého, mm -hmm. tam jsme se dostali do celo, vlastně národní soutěže, takže tam jsem měl tu nejvyšší možnost soutěž jako v dorostu mladším. Jaký to bylo vůbec ta změna no, jako, životní jako, ale, To ti řekli no, rodiče já si prostě? si moc vybírat, no, to je mi mě, jasný, tomhle mě věku. ve čtvrtý třídě rodiče a řekli jdeme do Kanady za lepším životem. A já tam měl babičku dlouho, ta tam žila vlastně myslím od roku nějakých 88, mm -hmm. 89, takže my jsme se tam stěhovali za babčou a tam jsme teda úplně s ní nežili potom jenom ze startu, pak nebylo to úplně jednoduchý období, hlavně moje rodiče, co si pamatuju, Oh, my jsme chytli takovou tu vlnu zrovna emigrační, co tam letěli takový ty víc opálený naši spoluobčané, hmm. takže na klasický na povolení k pobytu a asi jak se jmenuje, říká z tomu Landit. Hmm. A povolení k práci se čekalo standardně dva až tři měsíce, my jsme na to čekali rok a půl. Že nemohli pracovat takže jako nemohli, ofici nemohli oficiálně pracovat, Jasně. my jsme nemohli do školy, na základní školu, standardní státní, jenom protože jsme tam měli hmm. sice příslip a platili jsme všechno. Takže jsme chodili nejdřív na soukromou školu, takže nás to stálo spoustu peněz jako rodiče. Pak jsme teda byli přijatí na jednu základku, tam jsme chodili. Pro mě to bylo dost těžké, protože já jsem v té dobu nebyl úplně vysokého zrůstu a tam teda, jestli něco funguje, tak je to opravdu jako ty partičky na těch školách, takže tam jsem byl dost sám a tam jsem si teda prošel takovým svým osobním, osobním těžkým obdobím, ale tam mi pomohl zase fotbal, protože otevřeli soccer vlastně, soccer class a tam nikdo fotbal moc dobře nehraje, takže jsem se stal hned kapitánem toho týmu. A fakt to funguje jak v těch filmech, prostě najednou se mi otevřely dveře, najednou celá škola tě zná, nosíš ty jejich bundy a prostě už máš příslip na vlastně high school, už já, já jsem tam chodil vlastně 7. osmá třída, tam je pak 9, 10, 11, 12 je high school Aha. a pak máš vlastně college a university, nebo university a takže najednou, už najednou high school vlastně, jako už mě tam řešili jako soccer team. a už, by se, a už se ti píše do, do záznamů vlastně tvýho se ti píšou vlastně tyhle ty věci a už jako se připravíš na stýpka. Jo. To už mi měli občanství, ne skoro? Ne? Ale no tak jako já, kdybych tam, babička má kanadský, nebo měla, babička už není, ale měla. A hl... No tak jako takhle, no, jsme se nevraceli, tak bychom určitě jako ho měli. Nebo no já bych určitě měl, ale to tam musíš být teda nějakou dobu, musíš tam být asi, myslím, že čtyři roky a pak děláš testy jako jazykový, a což pro mě by nebyl úplně. Takže jsi takhle no. aklimatizoval skvěle, ale mm. pak jsi se po pár letech řekli a tak, jdeme zpátky. No, mamka byla smutná, želva, docházely prachy, jako úplně na rovinu si myslím, a a jak jsme neměli ten Lendit a nic, tak prostě to bylo těžký, no. Nebylo to jednoduchý a, a musel, takže, takže no a paradoxně, když jsme koupili letenku, že se od systém zpátky, tak najednou přišlo, ať si dojedem do Detroitu jako pro papíry. Takže se to muselo celý vzít a předdat do Vídně, protože tady kanadská ambasáda nebyla, takže jsme si vyzvedávali papíry ve Vídni a ten Lendit vlastně a bylo to vtipný, no. Jako, takže, ale takhle, já ten Landy teďka nemám aktivní, protože ty musíš každý půl rok uh, s pasem tam odcestovat a potvrdit. Takže ho nemám úplně aktiv, ale kdybych chtěl, tak uh, by to asi nebyl problém. kolik let se tam žili? Myslím, že dva. Dva roky. roky. A dva se 90. roky, Se sedm, devět, devadesát osm, něco se natrvalo zpátky. No bylo, uh, jo, ale pohoda. Ale to je asi dobrý, že jsi zažil Nagano jako z pohledu Kanady, ty, ne? No to ti, hele, si představit, jako Nagano v Kanadě, <laughs> Nagano v Kanadě, to jsem se vsadil tenkrát asi s půlkou školy, že vyhrajem a to, kdybych prohrál, tak vůbec nevím, to by mě pověsili do koše basketbalovýho, ty kluci černý tam a nevím, protože to bych určitě neměl prachy na to zaplatit, ale jo, koukal jsem, no, jsem ve 4 ráno, koukali jsme s tátou a a bylo to super, no. Jako na Gáno jsem chodil jako Čech, jsem je nechtěl moc provokovat teda, protože tam to bylo náboženství, a, nebo je ten hokej a kord, když jsem byl v Torontu, takže teklo. Podcast Fotbal Praha. Ty jsi se zvrátil, vrátil, zase si začal hrát fotbal, vrátil, vrátil jsem se na háje, pak dostal táta jako trenér Laso do Bohemky, mm -hmm. takže mě stáh do Bohemky sebou. Ta ti svítila právě v té minulosti, ne? a to nebylo úplně jednoduché, protože samozřejmě máš tátu trenéra a takže to bylo taky těžké Já musel jsem dokázat, že na to mám, což si myslím, že jsem obstál, protože když odešel táta, tak já zůstal a trénoval mě Šturma, pan Šturma. Mm -hmm, to, bylo, to bylo hodně, hodně kondičně náročné. To bylo asi nejtěžší kondiční období v mém životě. Ještě jsem... Petrem Jeřábkem. Teda. A máš někde jeho hlas pořád vzadu, vždycky to říká, trval pan Šturma. Hrozný, tak... Říkal, nám, říkal nám, když nebudete fotbalisti, budete atleti. Asi jsem se nikdy nepozvracel na soustředění, no. jenom s ním. Ale jako, hele, dobrý, no, tak měli jsme <laughs> naběháno, pak jsem s Bohem kvičil do Měcholub v uh, Horních, tam byl teda Karel Jeřábek, mm -hmm. ne Petr Karel, Karel Jeřábek, ten, ten, byl teda taky na kondičku teda dost přísnej, ale furt to nebyl jako šturma. No, tak v Měcholupech jsem si s Bohemky sedl na lavičku, tak to byl boj v opozici, tak pak se to povedlo nějak. No a z Měcholup, když odešel Karel, tak pak v Michalupách, myslím, měli ty ambice, jak byly nějak vysoko, a pak tam byl nějak ten Žižkov s tím, a, a já jsem šel trypíšák, v tradeu zpátky do. Mm. Jo, jo, já jsem šel v tradeu zpátky na Háje za Davida pod myslím, mm. že mě vyměnili. A a tam už jsem potom na hájích jako nějak hrál, hrál. No a pak mě najednou, když tam byl pan Sikora, trenér, vlastně s Lavkem, tak jsem najednou dostal laso do Dukly. No do druhé nebo třetí ligy, teď nevím. Ale to jsem studoval vysokou školu přitom a nebylo to jednoduchý na such jo. Já mám v angličtině a francouzštině vlastně jsem studoval pevku, a při, vlastně jsem trénoval od 9:00 rána. jsem byl v přípravě s duklou. Dopoledne přes oběd oni šli někam na oběd a měli regeneré, a šel na školu, seměla na Oni na kopec. možná kupovali tu druhou ligu Jakubčovič, no, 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 úplně nesmyslně, že si hráli no, přebor jsem, a šli do druhé ligy. Ne? Ale tam byli jako hráči jako Tam byl novotný, Berger novotný, Petr Berží ještě, právě na... odešel, to... protože škola ten šel do No a pak tam byli, pak tam byli, tam byl radio Zelenka, jeden Vorel, druhý Vorel. <laughs> a pak tam byl právě Novotňák, že jo, a teď jsem tam seděl, já, mezi nimi. Že jsem co tady dělám, jako, prostě. ale dobrý, jako, já si nemyslím, že to bylo nějak špatný, hmm. no, ale musel jsem se rozhodnout, tak jsem se rozhodl prostě v škola, no, a lámalo se tam takový to, jako, že to ještě někam dotáhne, že třeba budeš profík. Ale tam jo, tam, tam jsem si poprvé říkal, že bych <laughs> jako mohl hrát fotbal a že bych se s tím mohl živit. Ale tím, že jsem vlastně studoval vejšku, tak jsem furt měl jako v hlavě jako takový jako... A měl jsem bakalářku jako jo, před sebou, jako, takže jsem byl ve třiťáku prostě, takže jsem jako brzdil tyhle emoce, protože jsem moc dobře věděl, že musím jako do toho dodělat tu školu, jo, což to není jako sranda, hmm. že když už jsem tam jako třetí ne, rok, jsi. že ještě, takže to, no a pak to prostě se jako střetlo a musel jsem si vybrat, no. Tak jsem si vybral, uh, prostě jsem si vybral školu a, a, dneska to vůbec nelitu, protože to tak mělo být a všechno mi šlapete, tak, jak má a, a fotbal se rád koukám v televizi a, a, na, a tam jsem na fotbal trošku se přiznám zanevřel, jako kvůli něčemu to úplně nechci rozbírat, ale... Takhle to naznačíš. a zanemřel, <laughs> protože jsem právě dostal jako to, abych se rozhodl, jako to nebo to, protože jsem nedostal prostě prostor na to, abych se učil na státnice. A to jako rodiče jsem... to zasahovali, ne, ne, učitelky, Ne, tam, je... tam, tenkrát prostě jeden z funkcionářů na Dukle a... takže jsem prostě mu řekl, že že, že ti dával chci... jako, že potlak, že musí se rozhodnout. Jo, jo že mi určitě jako týdne, Jako, no, že tak... nebo fotbal. Mm, takže jsem jako řekl, že... Mm, že, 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 teda jestli to je takhle, takže určitě jako škola. A vlastně jsem šel z třetí ligy do Mukařova, myslím. Ty se to jsi takhle neměl nikdy, že by si řekl třeba po půl roce, po roce, hele, to mě mrzí. Ale ne, vůbec nikdy. já jsem to nikdy, ne... Jakhle, chvíli mi to sralo, jako. jako chvíli, jo, chvíli jsem to měl v hlavě. Ale tím, že jsem vlastně Tohle zažil už jako v Bohemce tenkrát, když tam byl za šturmy, že tam byly velký tlaky, protože Bohemka neměla peníze moc. A i, i, prostě bylo rozhodování se i u nás doma trošku, kdo z nás dvou s bráchou bude fotbalista, kdy brácha chytal na slávy a, a, já měl jako prostě lepší hlavu než jako na školu, než brácha. A brácha tenkrát byl golman výborný a měl našlápnuto, tak z logiky věci se to takhle rozhodovalo, takže už po druhý vlastně jsem mi ten jako osud mi jako naznačil, že fotbal to nebude a, a, já jsem se rozhodl, já jsem se prostě rozhodl, že uh, že se budu věnovat něčemu, co mě baví taky a to byl prostě management, nějaký business, sales. A, a, a to tě živí. To mě vesměs živí dneska a baví mě to, říkám, byl velkým, velkým, velkým uh, vzorem, byl tenkrát strejda a vlastně bratranec státy, který byl taky úspěšný podnikatel a líbilo se mi to. No, takže, takže jsem, takže jsem jako řekl, hele, tak když ne fotbal, tak budu prostě dobrý v něčem jiným a tomu jsem se začal věnovat a, a dneska to funguje, to je to dobrý, takže tu určitě. Na rovinu. Jednou jsem čet v rozhovoru s tebou, že si nikdy moc jako nepařil, pak se to trošku zlomilo, jo, začal si pařit, je. tak kde se to zlomilo? Zlomilo se to příjezdem mého kamaráda z Anglie, z Londýna, kterým, s kterým jsem se seznámil paradoxně v Mukařově kdy v Babicích je Open Gate škola, jo, kelnera, pana Kellnera, to znamená, a on tam dělal učitele, jeho vlastně strýc byl ředitel té školy. A najednou, já jsem přijel zdovolený, to si pamatuju, jsem přijel zdovolený a přišel jsem na přípravu vlastně do Mukařova asi o týden později A přijdu a táta, který to tam trénoval taky, protože tá tak říká, hele, je tady jako angličan Mukařové. A já, to je jako, co to je angličan na vesnici, ne, v okresním přeboru. A ono, on na Open Gateu a tohle. No a přišel Klučina z Anglie, takže jediný, kdo měl anglicky, jsem byl já pořádně, takže jsme se s přátelili. Na první trénink přišel bez kopaček, takže jsem mu půjčoval boty. Pak jsme jeli teda hned na chodovku kupovat do Nike boty. A to, do té doby já jsem vlastně moc nepil. Já jsem byl ten, který jako řídil vždycky, jako z těch v a tohle. A mě to nikdy nevadilo, my jsme měli dohodu takovou, že kdo nepije a řídí, tak tomu se kupuje nealko, takže já jsem ještě ušetřil peníze, takže jako dobrý. No a uh, přijel Anglán a já jsem v tu dobu měl povejšce už a nastoupil jsem do autopůjčovny vlastně Hertz nadnárodní už na poluvazek, za dobrý peníze, s autem služím všechno, takže takový bestarostný jako trošku život. No a tím, že on měl i bydlení v Open Gateu, asi 3 plus 1 pod loftový krásný byt, prostě všechno all included, tak říká, tak se nastojí ke mně, budeme bydlet spolu a budeme jezdit a to. Říkám, OK, takže jsme, no a tam začal jako, jako nightlife, jako, ale jako úplně... Kolik bylo Haleno no, byl to průšvih, protože jsem zrovna začal <laughs> hrát potom za Kralovice. A, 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 tak 26, no 25, 25, aby byl o rok mladší než on, 25, nebo jsem. 25 a v 25 jako do nějakých. A nechci říct jako 30, jo, protože uh, ve směs teďka ještě furt ten, ty večírky občas jedou, ale určitě ne jako tenkrát, co jako s Edou a s Filipem, právě se Zikým, s Rymem dneska tu firmu a s, já jsem se pak přestěhoval jako na Štěpánskou do centra Prahy, což bylo jako obr jako průšvih, protože bylo všechno jako blízko, takže uh, to bylo jako, to bylo divoký. Dožil a, se jako to o nás, ja, no. Ja. No, to je to, co jsem říkal, no. jako bylo neuvěřitelné, že my jsme vlastně jako tohle praktikovali a mohli jsme nastoupit úplně v pohodě, dát každý tři góly i domů, jako. To bylo úplně neuvěřitelné. To bylo to období Randa, Formáček. To bylo to ty... období, no. To jako 80 golů v jedné sezóně. Já jsem to jednou jako říkal někde, že těch zápasů, které jsme odehráli, nebo já jsem odehrál, jako, že bych nikde nebyl, ten večer předtím moc nebylo v té soutěži. Byly to nejlepší Královice, nejlepší, co pamatuješ? Co jsem zažil. Ale takhle nejenom Královice, za mě to byla i jako top parta, jo. Hmm. O, vlastně byli jsme schopni si vynadat, byli jsme schopni spolu se jít opít, byli jsme schopni cokoliv. Byli jsme na šňůře samozřejmě jako neuvěřitelný, asi jako 80 nebo kolik 75 gólů ve třech lidech, jako jako wow, jako tenkrát já jsem přišel z Mukařova, já neměl fízu, já neměl nic, já jsem první dva měsíce prostě pod Gregorem, trenérem, který tam byl, prostě v domu chodil. Jako Ten, co teď svalový... zavíře, Jo, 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 měl mm -hmm. svalový vajíčky, jako úplně regulérně, prostě já byl po dvou letech v Mukařově úplně vyždímle, jo, takže a, a najednou mi přemluvili na formáče, ať to ještě to, že to je blbost, jako, takže jsem šel a říkal jsem, tak uvidím a na ten zápas do dílovýho myslím jsem přijel jako úplně hotovej. Jsem a teď ho zase pro směru, Teď už ne, teď už má, teď už ho kam a teď už, teď už budeme řešit jiné věci společně asi než fotbal. Tak já ti hlavně přeju, aby to bylo to jaro tak, jak si sníš, aby si Děkuji. skončil tam, kde máš skončit. Já doufám, že v oba týmy se zachrání a, a, začnou tu další sezonu líp, než, nebo respektive Vyžlovka dobrý, ale královice, že určitě začnou líp než tu, tuhle tu, no. Děkuji, že jsi přijal pozvání. Já moc díky. Podcast Fotbal Praha.